Čeká od příštího roku změna ve volbách. Občané žijící v zahraničí budou moci poprvé hlasovat korespondenčně, tedy odeslat svůj volební hlas poštou. Kolem kontroverzní novely ale mezi poslanci stále trvá vypjatá debata. Novinka má hlavně usnadnit život Čechům, kteří musí kvůli volbám složitě cestovat do zastupitelských úřadů. Těch je totiž ve světě jen zhruba stovka. Teď bude stačit zaregistrovat se včas do voličského seznamu a vložit svůj hlas do obálky. To je v podstatě jednoduchá administrativní záležitost, tak by to nemělo přinášet žádné problémy a naše ambasády a zastupitelské úřady již jsou na to připraveny. Podle zastánců funguje tento systém už v řadě zemí. Opozice ale varuje před netransparentností voleb a manipulací s hlasem. Najednou se můžou začít zpochybňovat v momentě, kdy najednou přijde extrémní množství třeba těch hlasů, které to úplně najednou zvrátí na druhou stranu. A to přece k kvalitě demokracie fakt nepřispívá. Jakmile odevzdáte obálku, nevíte, co se stane s tím hlasem, zašantračí ho někam pošta, kdo ho bude vybírat. Pak se bohužel otevírá ten prostor jako to v Bulharsku, že ty volby budou zneplatněny nebo budou znevažovány jako celek. Pokud chce někdo manipulovat volbami, tak to může udělat jakýmkoliv i jiným způsobem a nepracuje na tom v ten volební den, ale třeba rok předtím. Novinka se má dotknout zhruba 600 tisíc Čechů žijících v cizině. Hlasování poštou si vyzkoušejí už v příštích parlamentních volbách. Jenže právě to hlasitě kritizují opoziční poslanci. Vládní strany prý chtějí za každou cenu získat hlasy ze zahraničí. Vládní koalice, vzhledem k tomu, kdy se podívali na preference, tak mimořádně pospíchá. Už to chtěli hned teď pro ty další volby, aby prostě nějakým způsobem urvali hlasy. Ten zákon byl schválen v červnu tohoto roku, tak nevidím důvod, proč by to nemělo platit pro ty nadcházející volby. Justýna Stoklasová, Televize Nova. Česká armáda se chce vrátit.